Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu si povíme něco o spínaných zdrojích. Takže tady mám takové zjednodušené schéma spínaného zdroje, které je udělané tak, aby tam byly všechny důležité věci, o kterých chci mluvit, a zároveň tam nejsou ochrany a takové ty věci, které by to akorát zesložitovaly. A pak zde mám schéma lineárního zdroje. Takže nejdříve si tady ukážeme tento lineární zdroj. Jeho základem je samozřejmě nízkofrekvenční transformátor, který pracuje normálně s 50 Hz. A pak je zde tedy usměrnění a následně nějaká lineární stabilizace. V podstatě tato část zdroje je opravdu hodně účinná. Transformátor má účinnost až 95% a usměrňovač taky má velmi vysokou účinnost. Nicméně problém nastává se stabilizací, což je právě zde. A tady je stabilizace dělaná konkrétně pomocí obvodu LM317, který funguje jako určitý variabilní rezistor, což znamená, že elektrickému proudu staví do cesty určitý odpor, který se mění tak, aby na výstupu udržoval konstantní napětí nastavené tímto potenciometrem. No a když jsem říkal, že funguje jako rezistor, tak to znamená, že topí. Což znamená, že tady se velké množství energie protápí. Paradoxně tento zdroj má mnohem menší účinnost, když dodává nízké napětí, protože napětí zdroje, které je tady na kondenzátoru, se pak rozdělí mezi napětí na výstupu a napětí na stabilizátoru. A když dává třeba 1 V z 12, tak to znamená, že 11 V tady topí na tomto stabilizátoru. Což je právě ta nevýhoda lineárních zdrojů, která je, že ta stabilizace tady nejde udělat moc účinně. A proto byly s nástupem výkonových spínacích prvků vyvinuty zdroje spínané, které mají tuto stabilizaci řešenou mnohem efektivnějším a elegantnějším způsobem. Takže popíšem si funkci spínaného zdroje na tomto schématu. Budeme tak, kde elektrický proud, to znamená nejdřív od fáze nuláku do usměrňovače, kde se samozřejmě střídavé napětí zásuvky usměrní a nabije se jim tento kondenzátor. Pak je zde tedy určitá řídící elektronika, která celý spínaný zdroj řídí a z tohoto stejnosměrného napětí udělá zase napětí střídavé, avšak na mnohem vyšší frekvenci. Takže tady máme takto PWM generátor. Tady pak máme výkonový transistor, který spíná primární vynutí. Tady pak máme pomocné vynutí, sekundární vynutí a zpětnou vazbu. Takže celé to funguje tak, že po zapnutí se tady začne přes odpor nabíjet tento kondenzátor, což tady vytvoří napájecí napětí pro tento obvod. PWM obvod samozřejmě začne kmitat a přes tady tento výkonový transistor řídí toto primární vynutí, které tady posílá energii do transformátoru. Tím se indukuje určité napětí tady na pomocném vynutí a tady na sekundárním vynutí, takže napětí pro tento obvod už nemusí jít přes tento odpor, ale je tady přímo takto vytvářeno a kumuluje se v tomto kondenzátoru. A dále jde tedy do výstupu, kde už přes jednocestné usměrnění nabíjí samotný výstupní kondenzátor. Tento PWM generátor se zpočátku rozjede samozřejmě na maximální střídu, aby do jádra dával maximální možný výkon a tím pádem co nejrychleji nabil tento kondenzátor a tento kondenzátor na výstupu. V okamžiku, kdy mám výstupní napětí takové, jaké potřebuju, tak se aktivuje tato zpětná vazba, protože se nerva dioda začne vodit a dá tady do PWM obvodu signál, aby omezil střídu, aby omezil výkon zdroje. Tím pádem klesne výkon dodávaný do trafa a napětí se zde ustálí. Potom, když zdroj zatížím, tak samozřejmě napětí na výstupu zase klesne, a takže zpětná vazba přestane signalizovat a PWM generátor zvýší svoji střídu. Samozřejmě po dorovnání napětí na požadovanou hodnotu se zpětná vazba opět aktivuje a ustálí střídu tohoto oscilátoru, aby výkon dále nerostl a aby napětí také dále nerostlo. Pak samozřejmě, když zátěž odpojím, tak tady samozřejmě jde pořád určitý výkon do toho trafa a takže na kondenzátor napětí velice rychle stoupne, na což právě zpětná vazba zareaguje a zase omezí střídu tohoto obvodu. Takže teď si tady prakticky ukážeme průběh napětí na vynutích transformátoru spínaného zdroje. Tady mám takto spínaný zdroj. Ten mám samozřejmě připojený přes oddělovací transformátor, což je vždycky lepší, když měříte s osciloskopem. A pak zde mám tady zátěž. Osciloskop mám připojený na sekundární vynutí transformátoru. Takže teď si to zastavím, abychom si to mohli prohlídnout. U nezatíženého zdroje vidíme nějaký obdélník, nějaký náznak obdélníku. A pak tady tlumenek mity, jak impuls ve vynutí doznívá. Takže si zdroj zatížíme. A vidíme, že se to znatelně změnilo. Takže si to opět tady zmrazíme a odpojíme zátěž. Tak a vidíme, že střída je poměrně vysoká. Že tady teďka, když si vezmeme tu periodu, což je tato část, tak tady je mnohem déle ve stavu zapnuto, než ve stavu vypnuto. A tato střída samozřejmě na základě zpětné vazby podle zátěže mění. Takže si můžeme ukázat zatížení 12 ohmovým rezistorem, aby jsme viděli, že ta střída se změní trošku. Tak a můžeme vidět, že tady je střída opět trošku vyšší, než když to jelo na prázdno. Nicméně opravdu jenom o trošku, protože tento zdroj zvládne mnohem větší proud než 1 A. Takže vyšší střída je až při větší zátěži samozřejmě. Takže já doufám, že se vám video líbilo a že jste se něco nového naučili. Pokud jo, tak mě prosím dejte like, případně odebírejte pro další podobná.